De pak je Majo. Jdeš za mnou, viď? Ty jsi takový drobek, můj malej. No jo, no jo. To víš, že jo. Vacha, táta jde. Vacha na něj, on tě sejme. Mimino. No. On se tady taky musí vyčuvat. A už na mě lezeš, už na mě lezeš. No jo, no jo, no jo. To víš, že jo. Ježišmane, jak si chtěl. Ty pindulindu. Ti pindulindu. Tak nám ho ukáž toho, pindu. Ty taky půjdeš ke mně. Kuba. Ježíš, já už mám někoho na zádech. Nejdete natáčet zblízka. Janino, opovaž se ho trknout. Ta máma, ta zlobí, veď. Ta zlobí, ta máma. No ahoj. No ahoj. A Lucinka, ta dostala teďko najíst, víš?